Ropa je pro moderní společnost nepostradatelná strategická surovina. O její přepravu a bezpečné uskladnění se v České republice stará akciová společnost MERO. Předmětem jejího podnikání je přeprava ropy ropovodem, skladování ropy pro české rafinerie a správu státních hmotných rezerv, dále provozování ropovodů a organizace a řízení výstavby ropovodů. Společnost je nedílnou součástí integrálního evropského ropného a energetického komplexu. MERO Česká republika je od svého založení v roce 1994 úspěšně řízená a provozovaná firma, která důsledně pečuje o zájmy zákazníků, akcionářů i zaměstnanců. Klade důraz i na zodpovědnost vůči veřejnosti, což mimo jiné dokazuje přidělení certifikátu jakosti ISO 27001. Společnost MERO získala také certifikát bezpečnosti a ochrany zdraví při práci OHSAS 18001. To znamená, že MERO disponuje vysokým bezpečnostním standardem, který musí být bezpodmínečně dodržován i zaměstnanci externích dodavatelských firem. Prováděním práce smějí být určeny pouze osoby, které byly prokazatelně seznámeny s riziky práce, proškoleny z bezpečnostních předpisů a dokumentace požární ochrany, platných v akciové společnosti MERO Česká republika, prodaný provozní celek.